Čau, já se jmenuji Petr George, všichni v lakrosovém světě mě znají jako Géčko, jsem rodinský lakrosák a kolem lakrosu se motám už skoro 20 let. Lakrosové vybavení bylo vždycky nedostupné v Evropě. Buď bylo moc drahý, anebo tady prostě vůbec nebylo. To nás vedlo k tomu, že jsme založili The Good Stick Company a vyrábíme kvalitní lakrosky za rozumné ceny. Naše Good Sticky jsou unikátní v tom, že se jedná o první a jedinou lakrosku vyráběnou na území Evropské unie. Když se nám naskytla možnost získat technologii pro výrobu vlastních lakrosek, tak jsme do toho skočili po hlavě. Naším posláním je neustále nabízet kvalitní produkty za rozumné ceny, aby si lakros mohl dovolit každý bez drastických investic. Tohle je naše lakroska, takzvaný kompletní Good Stick. Skládá se z plastové hlavy, výpletu, kaníček, hliníkový násady. Produkty zákazníkům nabízíme v několika variantách. Máme lakrosky pro profíky, máme lakrosky pro děti a když někdo potřebuje, tak děláme i kompletně lakrosky na zakázku. Naše lakrosky jsou vidět na hřištích po celé Evropě a to nás dělá neskutečně šťastnýma. I přesto, že jsme neutratili ani korunu za marketing od té doby, co jsme založili naší firmu, si k nám našlo cestu přes několik tisíc lakrosáků z celého světa. My si této podpory neskutečně vážíme a žene nás to kupředu, aby jsme se snažili rozšiřovat lakros dál. Já jsem strašně hrdý, že je naše lakroska vyrobená v České republice, což snižuje cenu finálního produktu a taky má příznivý dopad na životní prostředí. Kaničky máme od české firmy, plastová objímka se vyrábí v Vilberci formou přímého obstřikování plastu a násady vyrábíme v Pardubicích. Díky tomu, že jsme eliminovali veškeré prostředníky z výrobního procesu, tak tu lakrosku můžeme nabízet za přívětivý ceny pro každýho. Hlavním cílem The Good Stick Company je 1 milion nových lakrosáků po celém světě. Lakros se vrací na olympijské hry v roce 2028 v LA. My chceme být u toho spolu s naší lakrosovou komunitou. Lakros se těší vzrůstající popularitě. Spolupracujeme s jednotlivcema, týmama i nadnárodníma organizacemi, který tím, že nabízíme kvalitní produkt za rozumné ceny, umožňujeme růst. Veškeré objednávky zpracováváme my, já nebo Brian. To nám umožňuje být vám nejblíž, ať už na hřišti, anebo mimo hřiště. Každá lakroska, která opouští náš shop, je zároveň vypletená ručně jedním z nás. Good Stick je perfektní nástroj pro každého lakrosáka, který ještě nemá svou lakrosku, potřeboval by druhou lakrosku, má doma bráchu nebo ségru, který ještě svoji lakrosku nemají, mají souseda, který ještě lakrosku nemá, anebo pro jakýkoliv rozvojový program. Jestli chcete rozvědět víc, chcete podpořit lakrosovou komunitu, anebo se stát její součástí, naběhněte na náš web www.thegoodstick.co a my se na vás budeme těšit na hřišti.